Já si myslím, že jsme hráli docela dobře proti tak silným týmu, jak... Je to osobní ten Radislava. No. Náš výkon byl jako docela dobrý. Asi nejlepší čtvrtina byla ta třetí, podle mě. A... Já ti trošku pomůžu, Omerovi. My věděli jsme, že soupeř bude extrémně těžký. Je to akademie z Bratislavy, která je tady na tom turnaji o level, o několik levelů výš než třeba my. Ale nicméně jsme to vstupovali s tím, že nemáme co sledit, naopak získat. A náš cíl byl každou čtvrtinu vyhrát. První tři čtvrtiny se nám to nepodařilo, tam jsme už utápali. Nicméně oproti první čtvrtině, kterou jsme prohráli vlastně o 40 bodů, jsme každý v další čtvrtině předvedli mnohem lepší výkon. A nemyslím si, že se máme za to stydět. Poslední čtvrtinu jsme dokonce dokázali zvítězit 15-14, což je pro nás jistá satisfakce a vůbec se nestydím za náš výkon. Yeah, it was a good game. We played okay, also defense. We were mixing a lot, so everybody could play. And also our assistant coach, Shimon, could also coach the last two quarters. Yeah, as I said, it was a good experience for everyone. The first quarter was really good. We play aggressive. I think it was 42-3 after everyone played a lot of minutes. Some said this chance to coach a little bit is also good for young coaches, get experience on this level, and we look forward to the next game against Hannover.